Dobrý den, vítejte u dalšího dílu Vrkáčů. V dnešním dílu si uvedeme jako první vůz Opel Tigra. Let's all go, no solo. See you wanna battle, see you wanna throw though. Let's all go, no solo. See you wanna battle, see you wanna throw though. Let's all go. Tento vůz začal vyrábět v roce 1995, výroba skončila v roce 2000. Mezi jeho předností patří líbivý design, malá růžová kola a mezi nedostatky patří málo prostoru pro zadní cestující. V základní výbavu tohoto vozu najdete airbag řidiče, klimatizaci, elektrická zrcátka, elektrická okýnka a to je asi vše. Pod kapotou naleznete motor o obsahu 1.4, 1.6 s výkonami 66 kW až 78 kW. Náplň taky dobrý. Alternátor, karburátor, terminátor a to je asi všecko. Kufr je velmi malý, takže tam dáte tak tchýňu maximálně, nikoho jiného. Možná ještě by se tam vešel francouzský buldoček nebo chihuahua, nic jiného bych tam nedával. Tak a teď se pojďme podívat na další vůz. A pojďme se podívat na další vůz Volkswagen Polo. Let's all go, no solo. See you wanna battle, see you wanna throw though. Let's all go, no solo. See you wanna battle, see you wanna throw though. Let's all go, no solo. See you wanna battle, see you wanna throw though. Volkswagen Polo je auto, které většina řidičů miluje z toho důvodu, jak je malé, tak je velké. Pod kapotou se nachází motor 0,5, je to dvouválec. I když je to dvouválec, ten motor šlape. Zrychlení tohoto auta je z 0 na 50 za půl roku, ale motor je velmi pěkný. Je to docela udržované auto, tenhle typ auta se vyráběl od roku 1998 až po rok 2000. A já osobně jsem rád, že jsme dostali, že produkce nám dala tohle auto kombíku, protože kombíku se dá dělat více věcí. Pojďme se podívat, jak to vypadá vevnitř. V autě se nachází originální autorádio. Auto je vybaveno i klimatizací. A já si myslím, že pokud jste velký člověk, tak když tam sedne řidič, tak i za řidiče se v pohodě vlezeme. Mám ještě nějakou tu místo, mám ještě kolem a i docela na tu hlavu, že když bych jel a poskakoval, tak prostě se neodřu. Když by tady seděl teda ještě někdo větší, třeba nějaký 2metrový chcípák, tak já si myslím, že on by si třeba tu hlavu rozbil. A auto teda není vydělané pro šampóny, protože by potom si ukazili účes. Docela velký kufr, objem, nevím kolik litrů, to vám fakt neřeknu, ale v tom kufru dokážete prostě udělat takový bordel, že nevíte, jak jste to udělali. Rozjedete se rychle nebo uděláte drift, protože auto je dělané na drift, ty Pola dělají na drift, to jsou všechno zadokolky, tak auto udělané na drift, tak v tom kufru uděláte jeden drift a máte tady takový bordel. Co se na tom sere a co se na tom nesere? Na tomhle autě se sere občas, že stěrače nestírají jak mají a zamrzají zámky. Občas teda popraská čelní okno, takže nám v tuhle chvíli popraskalo čelní okno, protože v tom driftu jsme jeli tak rychle, že při tom driftu, tady když se podíváte, tak můžeme odklopit stěrač. Jel jsem tak rychle, to má takový odpik, že prostě z toho praskají čelní skla, ale to stojí pár korun, takže já si myslím, že to je auto za lidové peníze, lidové auto za lidové peníze. Vítejte příznivci virtuálního nebo spíš decentního tuningu. Máme tu nové tuningové vozítko Renault Fakt. Renault Fakt je velmi dobré auto. Je to z roku 96 a Renault Fakt
nebo fakt, já můžu říkat Renault fakt, budeme slušní. Renault fakt, tak má tuningové červené světla, ty stály 500 000 euro. Vidíte tady ten LED diodový pásek bílý? Ty červené světla ty jsou dobré na to, když jedete v mlze, pustíte červené světla a ta mlha se vám jakoby odstraní. Renault fakt to má, on má imitace kovu, je to, ale je to přišpichaný na červeno, aby to vypadalo, že to auto má víc koní. Je tady i takové tuningové nápisy jako třeba Hanus a podobně. Jako správné auto, jelikož je to Renault, tak Renaulty dělali to, že tady na ty autička dělali jedno světlo červené a jedno bílé. Tohle používáte, když je tma, a tohle používáte, když je mlha. Můžete to tak střídat. Pojďme se podívat na to auto zblízka. Máme tady 19-palcové kola a disky jsou BBS. Kolečka, ty jsou zimní, já si myslím, že na tohle auto se docela hodí. Pojďme se podívat dozadu, zadní tuningové světla. Světla, vidíte tady tu imitace LED diody. To jsou sportovní tuningové světla. Je tady i nějaký úhel Holland Sierra Hink V Holland Sierraus. Něco německy, tomu já vůbec nerozumím. Jako přídavná verze nebo příplatková verze tohoto auta je brzdové světlo. Normální Renaulti to neměli, ale Renault fakt on to má. Tak tohle auto pokud chcete, a i parkovací senzory tady má, takže pokud chcete, tak i s těma parkovacími senzorama tohle auto seženete už od 40 000 korun. Pokud chcete, tak volejte k nám do studia, právě pode mnou vidíte telefonní číslo, na které můžete volat a my vám tohle auto rádi odprodáme. Pojďme se podívat, jak naše zkušební auta Volkswagen Polo a Opel Tigra jezdí v terénu. Volkswagen Polo se dělalo i pro verzi pro Anglii. Jak vidíte, teďka sedím právě na pravé straně a jako je to docela divný pocit řadit levou rukou, ale ono si na to časem na to zvyknete. Kvality jsou tady stejný, to znamená, že tady máte 1, 2, 3, 4, tady je prostě klasická 5. Takže jako bylo to těžké se s tím naučit jako řídit, ale oni pak začali dělat i Tigry, Opel Tigru v anglické verzi a jako jede se s tím vážně dobře. Za chvilku se podíváme na Opel Tigru, ale ještě chci bych vám řekl o tomhle autě. Tohle auto, kdyby se někdo ptal na spotřebu, tak tohle auto žere 2 až 3 litry na 200 km, což si myslím, že je docela jako úsporný. Tohle auto má Blue Motion, to znamená, že tam je taková nějaká směs a ono to potom jede líp a žere to jenom ty 2 litry na 100. Pojďme se podívat na Opel Tigru. Dobrý den, tady teďka jdeme vozidlo Opel Tigra. Jak jsem říkal, obsah to má 1,4, takže spotřeba 20 litrů na 100 km. Toto vozidlo se dělalo také jako Polo s pravostranným řízením, takže zase jednička tady takhle hezky, 2 dolů, 3 nahoru. Prostě klasika, jede se s tím hodně dobře, zatáčení je velmi příjemný. No, jako pohodové autíčko, jako myslím si, že hodně je to dobrý pro mladý, jo, protože je to i svížný docela dost, jako ještě aby to nejelo, že když to žere tak 20 litrů. No, prostě jako odpich to má taky dobré, jo, třeba dělejte. Myslím, že je hodně luxusní. Zrychlení jízdní na 100 za 5 sekund, což je na obsah 1.4 výjimečné. To je asi vše. To je od nás v dnešním díle Vrakáčů vše, uvidíme se v dalším díle. Tak dnes se s vámi loučím, nashledanou. Do prdele, úplně jsme to cítil. Vole, jsme jde ztratili klíče. Tak to půjde do Vrakáčů. A jak se dostaneš ven, jako?
Já to nebudu. Co to je? Co to je? Kdo inteligentu postavil ty svodidla? Proč má pak člověk les druhou stranu? Černé dráhy. Černé dráhy? Černé dráhy.